tak plný energie, tak zdravý. Naše štěňátka, naše koťátka. A protože jsou naše štěňátka a koťátka tak plná energie, hravá a stále zdravá? Je to proto, že papají flaxu pro mazlíčky. Ty nejlepší kousky masa pro naše malá koťátka a naše malá štěňátka. Chcete být také tak zdraví jako naše malá štěňátka a naše malá koťátka? Pijte každé ráno čerstvou šťávu ze štěňátek a koťátek. A výsledek se dostaví během několika málo dnů. Svěží a plné energie. Myslím, že si půjdu dát pár setů tenisu. Koktejl ze štěňátek a koťátek. Pro jednu porci koktejlu si připravíme jedno štěňátko, jedno koťátko a čekoládový karamel pro chuť. Vše vezmeme a vložíme do mixéru a mixujeme do úplného rozmixování a spojení všech příslušných složek do směsi. Podáváme ve vysoké sklenici, nejlépe s ledem a plátkem pomeranče nebo jablka.